Kojena na zahrádce. Starý Avery. No starý. Starší. Abych nedostal. A já jsem mladýho Avryho. Děláš srandu, netoč. Vrče se odmítá točit, no. Tak velmi, já ti to potom dopovědám. A velmi. Velmi, ne. Já jsem zjelený, no. A tak jako mal z 65%. A pan domů, teda z Hrady. Velký kolinátor. Dělá papání, klop. Stekáčko tam se nedostanu, víte, takže jo. Tak... Ale jak budete mít hlad, tak to hoste, jo. Já to tam zastavalím. Máš chuť? Ne, hele, je tam toho dost, jako jo. Hele, ráno, dopoledne. Ale prostě, vole, já se podívám, vidíš to? Ty vole, jak to zkazovat, vole, ještě tam být to. Kolem vždycky vypne hru, podívá se, kdo připoje, pane se. No tak, počítanky, vole. Jo. Schodím obraz, vole, kouknu, že jo, a zase nahozím. Já schodím obraz. Nevím, jak přes taky Windows, ne, prostě já jsem zvyklý, velký kodlík. Funguje, ale nevím, prostě říkám, já nejsem zastánce takovýhle, prostě ta hra, vole, tam má ten telekomunikační kanál, ale nevím, ten tam je spíš jako přidávek, protože oni sami ví, že to nejsou, že to blbne, no. Prostě nevím, já se tím nemůžu udělat. Já taky ne. Kovovou patku, víc, do ramena, no, jasně. Tak jsme se prošli, 2 metry za stromem, normálně to zapípalo a našel ten zbytek koukovaný. Prostě to tam asi vzal normální ostrov. No, jasně. Přerazil pažbu a jak to tam leželo, tak to držel do teďka. Je, kamera mojí. No, až po x letech. Až teď, když jsme byli naposledy, ne? No, takže jako, vole, já tím bábu. Spím a najednou, ty vole, víť, a najednou, vole, prostě, víš co, ještě svědí prdel, se podrbeš, víš, no, tam je schvává večer. A ty vole, najednou, vole, otevřený oči, vole, říkám, tak to asi ne, vole. Horský kusen. Ty vole, no, a jaký ho? Kasura, no, tak víš co, to je spíš o tom, tak už jsme to, jíle. Ten česnek dávám až na talíř. Jen to pán to teďka vstával. Co? Jaký komarin, ty vole. Dávej. Jo, on se potřebuje vzníst, pak už se udrží. Už ne, jo. Magi ničí skleničky. Jo. To bude mít radost, ty vole. Myslím, že sklenička ho zase tak nějak trápit nebude. Bude hůř. Nám to rozhádal všichni posílá, Milan Hany. Ahoj, ahoj. Já už holbu jsem pil, kdy jsem... Zdravíme ho. Už jsem kurát robil do skloučku. To je tam s vrtulníkem a tam kudy tam kážu. Hoši, a to mám nekecá, včera jsem byl v hračkách svý a mají tam tank T-72 za štěrku a říkám. Ty vole, já ho asi koupím, vole, bude prdel tady. Ty vole, jsem se vzal, přišel jsem ty kase a kdy dávám tu kreditku a... Zabítnu to. Zamítnu to, říkám, tohle, tak dám druhou a zamítnu to, říkám, co je do piče. Jo, já jsem si neuvědomil, že jsem 15 litrů vyhodil, jo. Ty vole. Ale už by to tady bylo, ty vole, a pojď, vole. Ale pak... Ale to jsem slyšel někdo... Že má, normálně kouvej, železnej, to a je fakt brutální, ty vole, tak vyhle, ty vole. Jako ostrý. A jste se o tom včera bavili, ne, myslím. O tom, že má někdo tam plecháč. Jo, počkej, někdo má, ne, někdo má, Fischel má doma. Já jsem říkal, že někdo má originál, normálně. On s tím jednou a on to střílí ty airsoftový kuličky. Tak jsem trhnil s tím do nohy. Neměl jsem to dělat, to bolí jako píča. To se tě nedostal pukem, vole. Ty vole. Jako fakt výborný. A Numa je takový tyhle hovado, prostě jaká palice na to. Ale že už to vysíš tam. Já jsem to na boky a do prostřed uhlí. No my jsme chtěli. To mi, víš co? Příprava, těžká příprava. Už se chladí. Tady
to myslíš? Počkej. To má dole pod tím, tam tady. Avry tady. Počkej, no, rybízek. No, Tak je problém, nebo co? Ne, tak už je tam... Zblázní, ty vole. Musí bejt. Trošku viděl jsi nápis pod liku? Četl jsi nápis? Nápis přečíst. Na vyleze. To je vůlo, jenom tak to jako... Ty vole, ten vůle, to je rapper, vůle. Ty máme rapera v týmu, je to dobrý, vole. Tak jsi na to toto. Tak bych já prý si to nechá radši doma, protože mu bude lítej, jsi mu vyváděl píču. Vlezeš do toho sklepa. Já už jdu, ježiši. Možná, že bych trošku tam ten motor. Motor bych chtěl možná tam trošku doleva. Prosím, chlapo. Hele, když to nepadá dolů z toho, to bych chtěl. Na to. To dobré. Já jsem si vole ušetřil nějaký prachy, jo. Taky to jsou vlastně na to. A to jsou tvoje, to musíme rozměnit. No, nemá, nemá, ty nemáš dobrý, nemáš. Dobrý, jo. Bába, nemáš rozměnit. Počkej, hele. Počkej, tak já ti můžu dát to. No, tak tohle máš to. A Avříci přijeli. Ne, počkej, já šestovinu na tobě. Za naftu. Čau. To je sud a pak musím něco zpátky. Já nebudu jistý. Čau, ale. Nazdar, Avří. Nazdar. To byla vášnivá noc, ty vole, to nevíte, o co jste přišli. To byla šrapa. Co? Tohle, vole. S osmi nohama. Ale hovno, vole. Tohle viděla fatele. Tohle zákuse, vole. Jo, já jsem to přežvejkal pouka, kuby a bylo. Zkáš, jak si se prostě malý fosil. Jo. Já si ho koupím, ty vole. Já taky určitě. Určitě já se zabukuju, vole, za rohem. A já se prostě nebudu, až to bude, jak to bude. Tady hodinu. Nazdar chlaní. Čau, čau, magi. Čau, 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 tak jdu GTIčko. 20 kiláků asi od... A počkej, když mě někdo říkal, že z toho, vole. Z Dimburka. Haurang. Ten ne... Peru. Haurang tam taky nebo připojenej, viď? No, jdu na čičku. No, že tě obtěžuju, ty vole. Už máš jak ve hře, tam nemluví vůbec radši pod jistotu. Volejček, viď, zase nějakej. Počkej, a ten... A to Mio mi tam je? Každý ty máme teď svoje vozidlo, že jo? Že ne, věc ještě nesá jednice, nebo to koukat. Ty vole, bych čumil si vole. Ha, pat a mat. Ne, no to zapíchni. Stejně je ten slaboučký. Počkej, bych to šumil trošku dál. Tak teď ti to vyndej. Už se točí, už to voní. No, to prkínko je přesně na to dělané. Uh-huh. A tam mají výřez. Oni ani jak blbec zabil nevzal, nehodil ho do toho. To ne... No a kdo to bude mazat? Já si počkám, až pojď přitáhrat. Vždycky mu to odděláme. A namaže to. Ale namažíš ho odsaď. Teď to bude vracet takový, takový teplo. Bude to, takhle. Až i sluníčko, perdo mě, tě po mně. Já viděl dva kluky, tak jsem viděl pán Čiáne, tak říkám, tě jdou určitě speciálně. Tam nebylo zoul, tam je bílo. Tam je bílo. Ale tam pak budou hustý, pak bylo zoul. Jimmy a Wayne. Teď bych šéf říkal, do města a uhurá. Jaký nemám rád ty Jo, velmi, tady je máš. Přesně tak, jak to řek. Je no. 100% asi, no. Jako včera na hokej mi jaký vyrazil týpek, kde... Na zdraví. ...na střílečku, bok jim jdu zad. Netlem se uhnívá. Jedině hřeje a nemá žádné voca, to je výborný. To bude být to je. Nějaká vořebíčka, no. Já si vás jsem dělej. Na cigarek na společný. No, vaši vole, vaši. Co ty vole, nemáš, ty vole. Babaj za na splash. Vaši kill, mám kill, vole, jo. Vidíte, mám kill. Babaj za na splash, já se jí dodělal, vole. Trefil si svýho, vole, moje cigára, ty vole. Já většinu trefu svoje. To je normálně, máka, vole. Když je trefí GTIčko, tak je trefí, vole, máka, vole.
bacha na tu kulu, jo, ona by tam... Ale my bychom měli udělat top ty, tým killeři, ne? Já přesně. Top, stovi. Tak ty, vole, ty možná se šíli popředí, ty vole. Když sába, pak Verča. Taky už jsem párkrát trefil. Jdu se podívat. No, tak já jdu s tebou, nebo to si. Já se taky jaký... Ale už budu se vlastně odezávat, tak už je už je přespán. Já se jdem nějaký bůj, jako se doma je sejmu, ty vole, protože já nevím, že mám to. Jdeme zkontrolovat maso. No, hele, hlídej ho, když tak to bude natočený. Když tak bude aspoň natočený to maso, vole. Magi, prokoukli nás. Hele, počkej. Kameramanu dáme taky. Slyším maso. On se to nikdo nedoufá. Hlenový, a Magi, to je bývo. Ale on to pak vymaže. Pak to jo. Počkej, hele, dáme to. Magi, pojď jej chlebí, urce. Tohle dám do hajzlu, ať ti tam přistupuji. Ježiši. Ten voheň se má se na to chutku. Ty vole, to voní. Čiši vole, vem plech, vole, a... Se jdem jenom podívat. Jo. Počkej, já mám tři muset. Ty to pálí teda, no. No. Tak to máš ty. Ho nepálí, vole. Hele, tam máš no, tak to zkus. Hele, vem si ty hadry. Tam nedá. Tam máš ty. To dáme, to drž, vole. No nebudu držet, no ho pálí. Ne, nepálí, ale... Dobrého nepálí. No ale musím, někdo to držet musí. Já, vole, to musím, já, vole. Já držím chleba. Vole. Jo. Já jenom dva, ty vole. Já držím chleba. Radši. Stiskej to. Počkej, až řekne. Tak nic. Koli, ty tam něco říkali, že vypadla elektrika v kapce. Jo, to je jejich problém, ale. To asi, no, já to taky slyšel. Najednou, ty. Akce? To ne. Nevyřezávat po jednom, ne? Ne, má to odřízení. Ne, jako myslím najednou, že celou dobu bude elektrika, ty to odřezávat masa i tady. To je záměr, ne? No, tak já vím. To víš, asi ten špek za špeku je to. Mám jít na druhou stranu? Tam to pálí, no. Ty vole, děle, to je to fakt pálí. Řekni mu to, starý pravidlo. Poctivý ho nepálí. A neřád se nadal. No, ty jsem vyhulen. Tak nehul. Slivovice muši, to je zlý. Já vás upozorňuju, že nepiju. Upozorňuju. To nebyla? To nebyla slivovice, vole. Ten nůž. Ale jo, byla slepovice. Jak vyhul? Tak podobně. Hele, Tenko. N. A té. Já bych je vyhodil všechno. Ne, já nakrájím ty klobásy. Tak pojďte nahoru, pohádáme se můžeš. Jo. Jo. Dělej. Tam, ty vole, jak táhni. Tamhle ještě ty, tamhle to máš. Tam ty. A nahoře ještě. Ještě tam nakrájí ty klobásy nebo co? Jo, to tady nech, vole. To tady nech. Jím nakrájí klobásy, vole. Pálí víc. Jsme dobráčci, vole. Dobře, v pohodě. Dobráci od kosti. No, přesně tak, si vole. Teď to necháme projít horkem. A pak babička. Čá, Milane. By se nedalo. A tady jsem máma. Vlastně, jak jsem to jsem já. No, babička je oprývána. A tady bába. A tady GTIčko. A tam je, no, ten pán. Klobásátor. Jako to je pěkný, no. No, tamhle to je kejtátor. A tady je Žirka. To je kejtátor. To je tlusťo. Jo. Kejtátor. Mistr kuchář, má mistr. Růženka. Paní domácí. Avry, sedí vedle mě? Avry, se do křesla, co posuneme. My jsme se posunuli. Sedí do křesla. Čau, fokusu. Nahoru, ty vole, vole. Říká, prdlaj z vole, on má Forda. Víno. Doufám, že byl, on má Forda, to vypadá. Ale že máš fokus, to je fakt nevím. Ti jede kola mlesa a prvního, co řekne, je, tamhle bych kempil. Veru. Já nemovím, že já to dvojí fotku nikde, že ani to je video. Ale jako bylo plánu asi 9 lidí. Tomio mě psal, ale opravdu na papíře jsem měl 2, 3. Že ho umlátím u dupu, že by to měli starý Ačko, jak měl to starý Ačko, tak natišla ta tyč u těch nohou. Pak jsem srazil a rozlámal tu druhou hliníkovou tyč, takže tyčky v prdeli, stanana. Teď já jsem se chtěl postavit, vole, teď mám konečno, no zabil jsem ho, jako, máte se mu v tom spacáku. Jenomže jak si postavíme stán, tak
kámo šel se sekerkou takhle tam vedle kempu. Dřevo, a vrátil se s bočkem za kilo, vole. S bočkem za kilo, vole. Pokuta. Prej to dostal jenom za kilo, protože on řekl, že já jsem policajt, vole. Proč nešel jsem von a to. No, tak to dostal za kilo, jenomže pak jsme se stěhovali, vole, z jednoho kempu do druhého, a jdem po hrázek, jak nám začalo mět podobný, vole, že jsem se, že máme údice. Protože ten klacek nesložíš jako tyčky, vole. Takže jdeš tím klackem, jak debil, vole. Máte pytlačky, ty vole, a rásty, to jsou story, no, ty vry. No a to jako fakt byl skvělá noc a skvělý den. No. A takhle my tady žijem. Já vidím, Ruženka je taková červenoučka, co? Ze sluníčka, tady to je sluníčko, ono sem pere, viď? No. Ještě, že nemáte děti doma. No tak kdyby jsme měli, viď, tak jsem doma. No, to je škoda. Nebo chvilku jenom tady. Já nebudu používat vrchabáky. Baba, jako hokejista. Ale drž si ty vrchabáky. Jo, počkej, na ty spodě, já jsem zapomněl. Tak počkej, tak já jdu. Já jdu. Ty mám viděl se někdy psychouš. Lidi! Hoši! Avri, Avri! Avri! Avraku! Avri! Avri! Ale se nebacha! Mexich tady chybí, jo. Hele! Ty GTIčko! Hej! GTIčko! Viděl jsi jiný TDčko, vole? GTI! Hej! Viděl jsi TDčko někdy? Oleho, ty vole! Já jdu teďko, kde je to maso, víš? Aby to... Vypadni z toho, vole! To mám třikrát na mě, ty vole! Hele, pojďme, dinkneme si 95. Dinkni si, vole, maso! No, tak jako, hele, no... Nevím, jako, jestli to jdem přiložit, anebo otočit. Jo, to má jak silná, ty vole. Ty vole, to je bomba, ale. Ty vole, ještě to nebolí v tom, ty vole. Akorát to bolí tadyhle, no, když dostaneš tenhle, jako do toho. To je hustý. To má pomalu jak golmanskou výstroj, to na něm vysí, ty vole. To ne... Takhle ne. Podívej, tu, kde tu má tu helmu, to stačí ta helma, ty vole. Dívej, kde má ty tady, tohle to máš mít, vole, ustehen, takhle, ty vole, on to má, vole. Počkej, ale mě to padá ve finále, víš co? Ale to má jak takhle, vole. Takhle, takhle ne, jsi ve finále. Úplně ready. Musíš takhle, ty vole, to mám jako psychouš, vole. Že mě málo vadí, tak tohle. Náhodou. Mě by to bavilo ve finále. A nebolí to v tom. Má to nějakou sexy fotku, šup? Sexy, tam? Tak no jo. Počkej. Jsem žhavá, jsem mladá. Jsem já. Ty vole, a ty vole, to je výstroj na 100 kilo, jo, to je na mě, jo. A lidi to myslí, ty vole, kde... Ale takhle bych to měl... Dalo to drž, vole, to je, tady máš si foto. Vidím to, drapeluj, chce to vyfotit na bábu. Růži, takhle... Amo. Růžo, tady máš si foto. Jo, to je Zvončo. Ano, jsi nejlepší. Ty vole, ty chráníš, jo, lidi, jak máme vytažení, já to nemám, ty potřeba. A tak striptease, dělej, vole. Už ty striptease, jo, tak počkej, rukavice. Ne, vole, je tady bláto, neházej mu to na to. Běž tam na trávu, nahoru na sluníčko. Běž nahoru na sluníčko, když už, vole. Tak a jeď. Když tam na sluníčko, to házej na zemi, vole. Velmi! Ita je ohrožená, velmistr, pomoc! Tak, hezky, jeď. Tady vole, jak se tam odsaď věra mohlo, he? Tak, hezky, jdeš tam. Ty koliho? Tebe jo. Počuji vám průčel na vzduchu lodi, prijem. Co je? Tady zkoučka spojení. Nefunguje. What the fuck jsem dát, ty vole. Já si s toho si dávám, ty jak lodi, potřeba bych si z toho dostal, ty vole. Dobrý, hele, tak projedeš normálně celý výšek. Pohodě, ty vole, co se vypere, vole. Což odkud, ty to znáš ve Třeboví, nebo co? Co mě vezli? A teď jsem hotový. Jo, hele, dobrý, prosím tě, hele. Dáme taky. Kajče. Jo. Teď to nebudu. Přijedeš do Ústí. Počkej, já to dám vysvětlit. Budeš mít první benzín, jo. Furt po tý státovce projedeš celý Ústí. Zase je tady hokejová výstroj. A po přijedeš druhý benzínový. Já jsem si čeho, jo. Já jsem vám mrtvá doma s Verčou. Ty, Verčo, no jo, další. Jo, čau, já jsem živý. Živý Verča. No kdo asi? Aspoň jedna trefa. Naše lovkyně Mausu. Ale
bábu, bábu strefil ještě bez povolení, ty vole. Bábu strefil hnedka, ty vole. Protože bábu vím, jak vypadá. Jo, takhle, jo. No. Bába vím, jak vypadá. A Bry taky mačí. Jo, jo. Jo? Že tři vrce se bojí. Byl v Liburce, vi? Co? Vlastně jak byl Vyburce, jsi se potkali, ne? Co se jim byl? Jo, radši. Mě poznal. Obliči se nezapomíná. Říkám, do není srdce, ale jsi byl. Zajzeš! Já jsem ani nebyl, já jsem byl. Ale já byl víc šoku, jak mého. Ahoj, Peťa. Tak, až jsme komplet. O, tak to jsme neslyšeli, ještě to jsme neslyšeli, jo. Super. Šardoně. Vlastně to není moje silná stránka, to jsem nikdy neměl. Vlastně. Já taky ne. Beo, já taky ne. A víš, co to máš? Nejsem, ale co bavíme? Máš kapku? Naše tělo je přeplý na spalování, dobrý. Vaše tělo je přeplý na ukládání, ale co budete ukládat, ty vole, až nebudete mít... Co? Takže co ty budeš mít spalování? Pojď tam mám krásný metrák, pojď tam mám krásný metrák. Ne, malinko. Já už jsem to vypil, ty vole. Tak jestli máš... Vypil, neměl ještě. Ty jsi obrdele, ty vole. Pojď, ne, pojď, ne, pojď, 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 ale divím se, že by bylo počítačný. Ale to je tvoje. To je tvoje. To je tvoje. To je tvoje. Počkej, kořálka se vrátí. Tyhle tý slivovice budeme pěkně v kukuřici. Na to budem, vole. Počkejte, pane, já vám ještě slova. Už jsem tady plánoval, že přespím, ale můžu je zrovna domů za chvíli. Nebo na Áru. Morava každý jde vodou. Tak to teda... Můj tata, to je Morava. Můj tata nebyl můj tata, ten. Byl vám řídit do vodou, ty vole. Byl vám Morava a řídit do vodou. Já už jsem vodou. Proč Češi utekli z Moravy? Hoši. Na ten nejlepší klán. TNT. Čau. Čau. A hlavně na zdraví. Na zdraví, čau, babi. Čau, vlastní. Beho z tobou Ricinky. Tak, tak, lagi. Ty vtíráčko. Já jsem si městský rád. Já jsem si hádám, ty vole. No tak já vždycky slyším B, když je tam trošku tak nějak jako... Zarec párové. Nebudu říkat před Petrem, že jo, co? Ale... Já se si vždycky hádám, říkám, co je za týpka, jak na to se... Přidal si se do Rýstřelček, jo? Vyspitlák. Zdar čuráci. Přidal si Zarec párové? Jo. Přidal si se Moravák, zdar pánové. To je ten rozdíl. A co, no, a já se přihlásím, zdar žabaří. Bender, vole, typické Bender, zdar žabaří. Moje otázka, ale odpověď. Musíme jaký je člověk vyslat, Míro. Já bych věděl. Na zdárek. Na zdárek. Blbec. Zdar hoši. Hoši, to je náš pozdrav, ale my nechtěli jsme ho šířit v TNT, protože někdo by to nemusel vzít, jo. Tak on jde, jako s tou... Ježíš, hlavně ne před bábou, že jdu končit v TNT. Je bába, ahoj. Ale bábí. Ježíš, tě na mě nasrané. Víte, z čeho to je ten pozdrav? Bábo, už jsem dlouho neměl Martinu. Bábo, dva dny, tři dny nebudu nasrané. Bábo. Ale tak já si nemu Martinu, jo. Až pojedeš zase. Hele, já když jsem měl pro bábu do Aše. Já si vždycky dávám bacha na kodla. Trišovka, to vyjedeš do Aše, takhle kopeček nahoru. První doleva, barák doprava. Tak. Jenže to mi dejš, že fašistový kurvy. Ani nezjistil, že jsem v Aši. Kolikrát jsem zastavil? To ne, ale já jsem jel dosadečný. Já půjdu, že budete tak dlouho, ty vole. Říkám, já jsi kurka, fuuuuj. Ale já na něba řeknu. Z okna, ty vole. Já mám vlastně pojď. A to jsem ještě byl ostříhaný, že byl dětem synky, ne. Já ještě počal. Ale Vagy, můj účes. Takhle bych to měl, ale říkám, já jsem dneska skončil. Já mám v piči, mě se začaly před měsícema dělat. Pojď, pojď to vyzkoušet. Já to radši povolím, je mi to jedno. No dobře, ale ty máš důvky, já jsem měl to, co máš ty. Takže prostě no. Magie přechodu. Já to doháním vzadu, co mi chybí tady, ne? Dokálu, ty jo. No, prostě byl jsem doktora, on mi řekl, že to je dlouhodobý stres. Dívej se jíš. A že mám sobě, co to je. No já nevím. Já si to ty v lope si dostal ty, který budou těstit se minimálně. Velmi stře! Mě neslyší, ty vole. To chlastá, vole. On mě neslyší, vážně. Velmi! Velmi! Bouchni do něj!
zabít bábu, jo? Jako, ne. Máš to suchý! Jdu za tebou. Tady ho vidět? To je boží, hokejista v létě na trávě, ty jo. To nemá chybu, jak to rozhodně, ty jo. A ještě jo? Mohl, jo? Oši. Ještě na zádej mi se mohl točit, jo, ale v klidu, jo. Ty vole. To je debil. Je mi zima, vole. Já nevím, ty vole, on je požralý normálně, ty vole. Ten chlap normálně, už to nebude. Hele, 150, vidíš to, jo? 150, vole. Oni se kamarádi, ty vole. Jo, to dopadne. To dopadne. Nebo za mě on dopadne. Vámo, ty jsi vybral jak svačíka, jo? Je šikana! Šikana jako prase! Já si musím dejte! Ale on ještě lochtí, vej! Kraťa si, Magi, kraťa si! Bože! Tato se jenom směje! Máš nic na přeločení? Jo! Jo! Já se sudas! Tak ty si s námi! To není ono! To není ono! Mě to bolí po paží! Dobrý, já ho půjdu. Dobrý, já tričku nemám náhledu. Tričku nemáš? Já ti půjčím. To my ti půjčíme, to já ti půjčím. Jako, nevím, jak to tu dáme ho na flash, nebo já? Na tři! Jsou tam sudy. Pojď tu. To nevadí, to je hovno. Ne! To udělá Avery, vole. Ty vole, vy jste taky... Vole, volně. Vole, volně. Odcházu z těch tý sudu na hovno. Počítej na táto, jde na táto, ty vole. To není, přišel jsem na hovno. Táto, odpočítej to. Jedna, dva, tři. Je to plávě. Takže ty sudy vychlastá. Ale nemám náhradní trenky. To máš smůl, máš kvěť asi. Budej bez trenek, no. Já to tady holky čeká, jestli máš trenky. 1-0. 1-0 pro Tente. Jo. Já myslím, že Avery měl 2 pro 1-0 pro Dementy. Počkej, já vezu cihlu. Magi, to byla tvá P92. Počkej, byl, tebe si vychutnám třicítkou. Už se těším. Ale bylo, hledu jenom po tobě. Ten tvůj ISU papíru a půjde na jednu ránu. A máš, myslím, že to bude výcvik. Zapomněl jsem dát ponožky. Já mu půjčím. Chudák. Teď já se dostanu. Teďka se na to počkám, jak budu dělat, aby nebo tím, se tam starý jenom vladej, vladej. Ale nedrážete kopru bosou nohou. Jakou, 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 počkej, jakou. Víš, jak je, když vytáhne Artinu, vole. To právě všichni skončíme, skončíme všichni na bázi. Počkej, kolik, teď ti budu vyžírat tanky úplně. Žádná novina. Takže se stíneš ani vysílej. Počkej, jak to je toho, to je pero. To je pérovka tohleto, vyžeru ti všichni tak. Teď půjči panošky na věca. Ale předtím, až půjde šel tam taky do toho vlastně. Ne, dobrý, já mám. Ne, nemám. Ale fakt to je super. Ne, hele, ne na bábu, ne na bábu. Na Magiho. Fakt to je super. Ne, to je super, ty vole. Ticho, Magiho. Ticho, ze surážky. Na všechny. Na všechny. Na všechny. Na všechny. Ale to fakt jsem... Opravdu na všechny. A ty naši kaony. Ty jsi chtěl celou dobu. Na všechny a hovrát tě píča. No to bylo, počkej. Rajčko. Bábo, já vám pak řeknu. Megby, na to jsem čekal celou dobu. Já vám pak řeknu, ale když... To story z Megby, když jsme takhle přijeli celou dobu. A máme nabitou audištěno. Tak jo, říkám, střílej, tak střílej. Na vás. Čau. Čau. Já už taky, čau. Počkej, tamhle to chci, vole, když jsme v Klanovce, střílej. Jak ti říká Bůh, vole, tak to jsem já, jo. Nemám, no. Ale ještě bych udělal takovou... Tohle to bylo hezdější. To a to. Ani ne. Kde se ten telefon, ani ukážu. A čemu věřit, jako? Skončíš na stránku. Myslím, že skončíš na stránku. Pentel Boys. Jak to bude? No vyjíkáš, že druhý hledově, co jsou vyšší hledovky, jo. Jestli jedna fotka, je
Ale co uděláš? Dobře, život. Chci třeba nejlepší víš, co když Malinovka šití ke bě a slyšíš prostě šumění stromů. Žup se pěš, co to je, ale mladý v té pár zaští. To dálka. Aj, zbavé. Tam sedí na něj, on tam seděl v trenkách. Jo, jako já tam taky seděla. Já jsem si říkal, že jsi učurno. Učurno, to nechci, že učurno. Ej, co jsi chcel? Ale jsi sučurelk. Jsi se taky, to je pusaný, ty mě to svění. Ale, musí hodně si do tu poprtinu. Já nic neříkám, ale velmistr byl tak žádaný u ty slečiny nějaký. Velmistr nástup! Buď to tady v okopletinách nebo o slečinách. A ty zase ne, počkej, musím dát čtyři. Protože tady jsou náctiletý, tak se mluvíme o kopretinách. Ano, ano. Počkej, teď se mluvím, kopretiny jsou... A to honí ještě? Jsou ráno opilcová, že? To by chtělo ještě osnajprovat ty auta teda oběhat, víš? Tam s... Magik tam hají, vole, tam udělá ten... Fakt, no normálně bych obešel těch vůbců auta. Me. Well, mister. GTIčko. Doufám, že žije. Lemil, ty vole, to nešlo. No, to jedno cígl jsme dávali i my dva spolu to poslední a že jdem spát, ty vole. No ty vole, my jsme dali dvě, ty vole, a já už jsem teda šel spát, jo. Pak přišel kudlík, vole. Pak chvíli zemětřesení v chalupě, ty vole. No ty vole, ale to bylo ostrý, jako. Pomluvá to pěkně. Jo. Ježiš, to bylo ještě po ránu, ty vole, to nemělo chybu, ty vole, to jsem šel do kole. A všichni jste kukuřice, vole, včera kudlou, všichni jste kukuřice, vole. A takhle jsem prostě, tak si teď dělka spadla. Trazi, hele, mám ženskou. Nemám. No tak mě neber tu moji. Ty vole, čehe, tam je ošmatá. Mám tu volnočko. Chodí lejsky, vole. Ty budeš na spleč, a pak mě tam hladil po hlavě, ne? To bude dobrý. Ty bál se, bál, že se nechůle. Já nevím, vole, já když jsem na to největší, vole, pivku, tak tam někdo se mi slápal po hlavě, nevíte, kdo to byl? To nevím. Ty vole, snad ne já. Jakože mi se všichni zavolila, jo? Jsi se zavolila. Ale mladý se zase nebojím.
A getičko zvíře, ty vole, jako... teď je u mě, vole, best of, ty vole. Jak ona uzemněla borca, ty víš. Ale ona, ty vole, hele, Ruša to taky. Ta jako když jí třeba někdo otravuje a já se docela i tím bavím, ty vole. Uh-huh. Jsme byli doma, jsme koukali, vole, a u baru a furt do ní nekecám ti. Normálně se otočila, normálně mu jí pleskla, kluk se málem brečel, protože, vole, ostuda, jak jsi měl. Ale můžu ti říct, mladá v Třebiči, tam byla parta tři borečků. Možná tak 17-18. A na ní, ukaž kozy! Já jsem však, a ona byla, šla tam něco vyřídit a jsem čekal. A teď jsem to slyšel a čekal jsem, co ona udělá. Oni, tak ukaž kozy! Ona se na ní podívala. Podívala se takhle sprdle, víš, jak to je pohled, když si ho předměří. Sire ho, no. A teď ukázala, ukaž mi prvně čuráka. Já se totiž malýma věcma nezaobírám. Ochu, ten borec, no, s klaplou uši, okamžitě putupa před těma dvouma, ty vole, a šel. Červený, vole, to... Ale jako to byl stěr, to, já to, jsem jako, to jsem aj čužel. Takový, ukaž prvně čuráka, já se totiž malýma věcma nezaobírám. Ty, tak ty další hláška do klanu, ty vole. Ty vole, kuci, to je servis, ty vole. Já vás miluju. Ty vole. Ale počkej, vole, jdeš v Klanovce a on ti nahulí, ty vole. Sry, vole. Sorry velmi. Sorry velmi, vole, první dílo dostaneš do zamy, ty vole. Sorry velmi. Ty, ty jsi tam teďka vypadá. To magie má spolu, ne? Jste 54 vždycky. Tam nečekaně vyjede. No, ale nečí bába prej. Uvní, mám to. Bum, dostaneš životy, ty vole. A jak říkám, jak jsem s tím mladou vycvičil, takovou jí mám. Kudy ty... Prostě voda nudí, vole, jo. A já kým přišla. Protože na zastávkách je zakázané kouření, jo, no. A ona, oni tam kouří. A já, no a co ty piče, vole. Tak se si cigáry, kam můžu padlet, vole. A bába úplně tady tam. Ta nechápala ani, dobrý den, ty vole. Sám z toho pragu chce, to si říkáš, že se jako řekl, to je to super, ty vole. Ne, takhle kdybych to začal řešit, tak ji pak bude srát soused, vole. Rozumíš, vole, a já si ji nezbavím, vole, to musíš ne. Chán, vole, že na hovno, vole, jo. Ty, no co, ty píš, vole. Ale dokážeš si představit, ty, jako tam stejš tomu, ty vole. Čo, vole. Ty vole, no to jsou gardy, ty vole. Když jsem vole, tak už jsem třeba do hrádku červenýho musel jet. No to pak řek ještě jednou, že řek zase slovo mrtka, ono, co ty mrtka. Kolik je ten limit? Čeho? Tady Avdik se probral. Co je nás? Takhle jsem s tím přesně představoval. Vyrovnávač. Ty moje za rohem, když tak. Ale udělal aspoň 30 kliků, což malý nezvládl ani 10. No malýho jsem viděl, jak tady prcala dlažitíčky. Bojíš, děl ti tu dlažbu. Hoši, jak může někdo nechcený dělat kliky, ty vole. Ty se zeptej, ty vole. Ty vole, ty tě rozproudíš krev, ty vole, a ještě je to horší, ty vole. Ty vole, to se normálně... Taky hnedka potom bylo, vole. Taky jak rychle, vole, zbledl, vole. To spíš červenal. Vole, máš na společnost. Ty vole, ale... Ulítla si mě. Vidíš to? Dink. Viděl jsi to? Já střílal jsem goldovkou, vole. Trefili přes sezonu nohu. Ty vole, normálně jí dostala napřímo, ty vole, goldem, ty vole. Ty vole, a když se dívám na ten... Ty vole. Na ten splash a ten rozsah. Jo, tak to jsi musel, ty vole, 100% dyknout, vole, příští, vole, jak na svině. Ty vole, kýpry a pry, ty vole. Já jsem čekal, kdy jí dorazí, slyšte. Říkal, to bylo tady zíkal v mladý hod, ty vole. To je ani jak čínou dobu na nohu, ale tak jsem úplně po posledně třeba někdo vidět Kanadu, víť? Jimmy tip a jo, vole. Jo, ty vole. Další, jako bylo to fajnové, ty vole. Jako, kdo tady nebyl pro švih hodně, ty vole. Je první akce vždycky nejlepší, ty druhý už prostě už... Naplemil jsem se, ty vole, fakt to bylo dobrý. No mě stačilo, jak přijde ty tvůrce ve jinýho toho lidi, teďka přijdeš a teď hádáš. Čo, že jsme B.A. vole, a teď tam stojíš a B.O. ne, B.O. ne, B.O. ne. Tak jsem jako čurák, jako jste přirozný, vole. Ale chlapče, já jsem napál sám sebe, to bylo nejhorší, ne? No, lidi, a my jsme se sebe koukali a já říkám, no to byl B.O. ne, měl přijet. No.
Ne. Ty vole, a ty vole, ty jsi ale dostal, protože já jsem si myslel, že jo. A pak jsme oba dva na sebe čuměli, ty vole, a teď jsme opravdu nevěděli, která by je, ty vole. Bejny. Bejny. No. A jdeme na něj. A já? No. Nevím. Prostě určitý prostě, určitý typ člověka.